Tak, za lidi. Jsme v Kolosu. Tady tohle z toho starého pána znáte všichni. To je vlastně Robert Archman, to je člověk, který mě vlastně přivedl ke kulturistice. Je to vlastně můj první trenér, který vlastně mě vedl na první závody a pak jsme spolu dělali ještě dalších na 10 let. No, 10 let určitě. Takže dáme spolu do dneska, se dá říct, akorát, přesně. Že mistr už je dneska, nechci říkat, že nade mnou, ale je. No, ty vole, ale pořád je to pan trenér, pořád k němu je to, tady je to úplně ta samá úcta, rozumíš? Protože mě dneska strašně vadí, jak ty vole, přijde závodník, má jakýho trenéra, ten trenér ho k tomu přivede, že jo, v podstatě ho udělá a ten závodník za chvíli na něj úplně zapomene a tuto, takže tady abyste viděli, že prostě já nezapomínám na lidi, kteří mi prostě pomohli, kteří nějakým způsobem to, a hrozně mi to vadí, dneska ten strašný trend, že prostě uděláš závodníka a po závodech ho tebe prostě neví. Jo, takový ten nevděk, který dneska je dost jakoby častej. A je fakt, že to děláš díl, tím si na to zvykneš a ještě to tak netrápí. No to je pravda. Dneska dáme takovou rozcvičku, protože teď oba jsme vlastně necvičili asi 14 dní. Takže já byl nemocný, já měl ty vole, mě tady vole štípla nějaká ta, no máš takovouhle ruku, horečky ty vole. Takže se teďko chce dokupy, zkusíme ale nějaký váhy. Ty vlastně teďko taky začínáš zase trošičku se dávat dokupy. Já s těma váhama radši budu opatrný. Kolik vážíš teď? 85. 85, já mám nějakých 98 kilo, takže a zase zároveň ale nechci moc přibrat, protože na podzim, když všechno dobře dopadne, tak mě čeká další zápas a tam bych chtěl jít 93, to znamená, že budu schazovat do 93 kg, takže nechci to moc přehánět s těma kiloma, abych potom neschazoval a jednou 15 kg, abych se z toho poslal. Teď budeš mít zápas s časem. Budeme zápas časem, přesně. Takže jdem na to a vlastně Robert mě dneska víceméně bude trénovat jako za starých časů, takže uvidíte mě ne jako v roli trenéra, ale tentokrát v roli jakoby svěřence, což asi pro vás bude trošku jakoby... Takže jediný, co mám, tak se mi teďkon ozval zánět trošičku sedacího nervu, což je dost nepříjemná věc. Ten mi tady úplně zase začal strašit, ty vole, jak je to strašný, jak nebudu moc chodit, ty vole, no, tak máš dvě možnosti, buď to povolí, nebo ne. No, takže dneska si trošku zariskujem, ty vole. Tak na to. Robert závodil naposledy v roce 2016. Takže to bylo vlastně třetí na mistrovství republiky Masters. Jsi měl asi 12 lidí, ne, v kategorii. 13 lidí v kategorii. Vlastně během nějakých 4 měsíců jsme dělali formu. Tam jsme si to vlastně prohodili, to je jaká zvláštnost, že vlastně na Robertovo poslední závody jsem vlastně ho připravoval já. To jsme vlastně si prohodili role. Formu měl pekelnou, takže třetí v Masterech 2016. 73 kg měl vlastně na závodě. Já měl vlastně poslední závodní váhu na Mistr Universe 2015. Jsem měl závodní váhu 97. Jinak jsme víceméně stejně vysoký. Už jako je starší, tak už mi ty plotinky klesly, ale... A jinak jsme stejně úplně vysoký. Ale není to tak dlouho, co jsme měli stejnou váhovku, veď? Jo. Vlastně já se začínal s váhou 75 kg. A ty jsi vlastně začínal 60? 65. 65 závodil jako první váhu. 83,
Tenkrát v tom Rusku, co nám prezident svazu řekl, že se mi vyplatí s třeba závodníky a odletěl do Ruska. Jo. Tam jsem to bojkotoval a napsal jsem dopis jak na svaz, tak i na ADVčko, že končím. Není to prostě se. No, takže i takovéhle věci se tady děly v tom IFBB českým. Masakr. Poprvé mě vidíte slabýho na dřep. Že to fakt bolí. Jsem si měl celou dobu, celých těch 15 let, co spolupracujeme. Vždycky já něco řekl. Filip to odsouhlasil a stejně to udělal jinak. Ale v podstatě stejně. Ale jinak. Ale jinak. Ne, vždycky jsem se akorát nějak ještě to jakoby vyšperkoval. A rozumíš, ale právě tím se došlo to nejlepšího výsledku, že jo. Že vždycky tam byl ten základ správný. Plus trošku jaká nástavba a vždycky to dobře dopadlo, ale to jsme měli spíš štěstí. Nástavba byla vždycky formou nějakých těch jítrnic nebo klobáč, že jo? Vždycky vyhrál. No a po těch závodech vždycky, když už byl kapitán, tak mi říká, no Robert, když jsem sice vyhrál, ale stejně jsem ty klobásy jel prostě. A stejně jsem vyhrál. To jsem strašně kreten. Já říkám, to říkáš mě jako trenérovi, no a já vím, no. Takže by to mohlo být ještě lepší. Dneska vede trénink Robert, tak si dáme nějakou kladku po dlouhé době. Půjdeme vlastně antagonistický svaly, to znamená, že půjdeme hrazdou super série s prsama, protilehlý svaly. Uvidíme, co to bude dělat. No. Já to zkoušel kdysi. Ale... Já jenom kvůli tomu, že on to nemá rád, byl vždycky zastáncem toho, že kladky jsou pro mužiky, tak to zkusíme, uvidíme. Je to furt a trhá se to čím dál víc, je to prostě na hovno. Je to dlouho, nenávratně pryč. To se bylo, jak se bylo toho, co jsi měl na práci? No, utrh jsem si rameno a ten úpol, který je vlastně upnutý v tom, tak mi to ulítlo s tím. A jak? To utrh. Začal auto, vole. Nebylo to vůbec do fitku, jako utrh jsem si to tak, že ráno studený, nerozcvičený, jsem zaspal do práce, a protože jsem pospíchal a nešla mi ta kárka moje nastartovat. Takže jsem řekl, že to roztlačím. No a jak jsem si vzal od dveře a o sloupek, jak se to skřížilo, takhle to prasklo a pak už jsem nepospíchal nikam. Jsem seděl, rameno mi bolelo. A
bylo to. Pak už mě čekala jenom operace a zase toho dobí necvičit. Píče to pálí, ty vole. Uvidíme, zkusíme moji polohu pro srovnání s Fildovou, já si určitě uberu. Ale mně to nejde, kurci, prdaj. Já si chcem předku. Tak jestli to nejde, tak si to dáme sedět. Přítaň, tam jde o to, aby tam zabral ten široký žádový. Tak ho tady kopíruje tři prdele mladých kluků, který to dělají zrovna tak nahovno, jako to dělal on. Takže. Každý udělal obrázek sám. Jo. Přesně. Tlaky, střed a zadek. Udělal bych to tam vedle, na těch stojí. No, to je zase dneska peru novinku pro mě absolutní a úplnou. Pereme dneska ramena na stojí. Každá změna, když se mu měla projevit jenom do plusu. Ať už si no, zvyklý člověk na činku. Fakt je, že co se týče, a to mi pojď potvrdit, že na stroje by měly líst spíš jakoby pokročili cvičenci, že začátečník nemá na stroji co dělat. Měl by se spíš soustředit na základní cviky. No, pokud to budeš brát jako začátečník by měl to vedení toho pohybu, kde je to daný s tím strojem a nemá k sobě jasnýho sparinga. V tomhletom si myslím, že je lepší ten stroj, ale samozřejmě, když už jako to má... Když má začátečník jako to vedení, že jo, někdo, kdo ho kontroluje, tak by měl být rovně ty základní cviky prostě. Železo. Tak. Železo. To se říká, že... Stroje jsou taky doplně, když už nevíš, co cvičit. Ne, že jo. Vlastně se vždycky říkalo, že jakoby kladky, že jsou pro holky, ale není to tak a Dnešek to potvrzuje. Veď? No. Dává to. Ale je to jen to... Tam je hlavně prostě ta změna, že jo? Změna toho pohybu.
Já si myslím, že mě to robí určitě prostřídat. Ať už je to pro začátečníka nebo pro pokročilýho. Pokud je zvládnutelná technika pohybu při tom cviku, tak je si úplně jedno, jestli to jedeš s činkou, nebo jestli to jedeš na stroji. Všechno má svý. Co bude tady konflikt mezi trenérem a trenérem? A dobrým trenérem. Hele, prostě a jednoduše, nikdy nesmíš upřednostnit stroje před základem, tak to je. To v žádném případě, to souhlasím. Ale je to věc názoru, co trenér, to jiný názor, co doktor, jiný názor, takže... Tak, tady se píš kurec kamarádství, jo. Ale hovno. Ne, konkurence není na škodu, že jo. Tady je vidět, že jakoby naopak se jakoby v tom konečním výsledku jakoby scházíme, že prostě furt základní cvik je základ pro každýho, že jo. Ano, souhlas. Jdeme na... Teď se koukujete speciální, úplně to super serii, předek, střed i zadek, ale zase úplně jinak, jo, úplně to na strojích a na TRXech. Protože já tady na tom opravdu si dávám tak 10-15 kg. Chvíli to natáhl rovnou 30. A ještě si musím nechat trošku sil do těch TRXů. Který vypadá nenáročně, ale... Jako třetí... Třešnička na dortu, nejtěžší cvik. Na nás opakování, a to tam, zafixuj ty ruce a pojď do toho. Tady je krásně slyšet ten... že se mu to opravdu líbí. Tady. Zafixuj tu ruce v těch loktech, ať to vychází. Z ramenou, ať to vychází. Plať. Když je třeba poradit, tak je to dobrý, nenech hrnout cvičit špatně. A bobi se? Jdu.
Takže dalších těch 20 podám. Stejně jako tam takhle cítím, nechat ty ruce u těla a jest to jenom tady, tak je třeba poradit, víš. Asi dělám legraci. Změna. To bych se od těch pekla, kladka a strany. Jo. Ať je to jak chceš, všichni Slováci z slovenské reprezentace, neříkám, že teda všichni, abych někomu neukřivděl, ale ve směs, co se týče bicepsů rukou, není jediný, který by měl slabost v téhle té partii a všichni to jedou na upování na kladkách. To tak? Je to pravda. Jo, s tím můžu se souhlasit. Slováci mají strašlivý ruce, pumpuju to na kladkách, takže to asi bude mít něco vysvět. Pak je, že na trénink rukou taky jsem zvolil spíš pumpovací metody než trénink noh. A druhá věc, u mě už dobrý zvážit taky ten věk, to 45 let a tahat furt těžký váhy to už taky není. Teď jsem zapomněl, kolik mám opakování. Asi 20. Dokáže zvládnout, ale jsou i tady takový lidi v této posilovně, kteří mají na svůj věk špičkovou figuru a já jsem jeden z jeho obdivovatelů, doufám, že se na mě nebude zlobit, zmíním jeho jméno, Jirka Vacek, tenhle cvik dokáže udělat ze stoje a volorovnej v poloze na nohách a držící za kolečko, dokáže 20 vteřin vydržet nehnutě, což je obdivuhodný. Já bych to nedokázal ani jenom si s tím položit a zvednout se zpátky, je to úžasné. Uvidíme. Výzva. U té doby, co zápasím, ty vole, tak mám ten střel tak silný, že... Nedělal bych to tady na podložce, ale vydržet na nohách takhle jako 20 kg. Určitě 60 kg pána. Musím ho mě, kolik jsem přijde. Sedací nerv se projeví. Takže dneska jste dělal se trošku něco jiného. Vlastně byl to trénink podle mýho osobního trenéra, Roberta Rachmana. Zase aspoň vidět krásně, že v tréninku, jak to říkal na začátku, je nejdůležitější změna. Furt to mění, držet se nějakých pravidel. Jo. Samozřejmě, co se týče těch základních cviků, tak aspoň něco by mělo být v každém tréninku, nějak to doplnit. Ale prostě každý trénink musí být jiný, to je základ všeho. A nikdy ne to, co vyhovuje jednomu člověku, musí vyhovovat druhému. Takže tak. Je třeba to měnit a najít sám sebe. Tak. Přesně tak. A i když najdeš to, co ti funguje nejlíp, tak je dobrý občas vyzkoušet něco úplně novýho. Díky.